Nebylo to pro mě překvapení. Oni ti kluci měli naběháno takhle i před tím šampionátem. Jsem čekal, že třeba to bude o něco rychlejší od nich, ale nevím, jak to tam dopadlo, jestli tam třeba neměli náhodou nějakou strkanici, ale tak nějak doufal jsem, že tam budou mít, abych to měl lehčí. Teď to asi ještě nedokážu úplně srovnat, to si srovnám až časem, ale možná pořád ta medaile ze Sopot asi bude pořád cennější, protože je to jenom svět a no, tady nejde sice jenom, že to je před domácím publikem, ale já tam i beru, že tam byla trošku větší konkurence a o to jsem z toho měl větší radost. Když jsem rád, že tady se to povedlo před domácím publikem a určitě mě hnali kupředu a byli fakt super, ale beru to jistý pozice, jakoby jak to bylo těžké a asi bude pořád na první výsledcích ze Sopot. Já jsem ležel, koukal se na závody dopoledne a ještě předtím, než jsem měl na stadion, tak jsem si ještě zahrál na kompu, takže v pohodě. Co jsi hrál? Hrál jsem Dotu, abych se tak trošku nějak odreagoval. Vlastně to, co pořád jako, to, co bylo i v Sopotech. Byl jsem nervózní trošku před startem, což jsem čekal, že nebudu, ale nakonec jsem to ještě ze sebe sundal před startem. A když jsem to sundal, tak jsem byl přemotivovaný a to první dvojkilo bylo rychlý, kvůli tomu, že publikum fakt bylo fantastický a hnalo mě dopředu. Srovnatelná atmosféra byla asi jenom na Tretře, když se dobře pamatuju, prostě Tretra a abych teda jakoby nezapomněl na naše mistráky tento rok, ty byly fakt taky super na to, že tam prostě neveze tolik lidí jako tady, tak fanděli taky fantasticky.